Pokud máte zkušenosti s hledáním vhodného pozemku ke stavbě svého vysněného domu, dáte mi jistě zapravdu, že při výběru hraje roli mnoho faktorů. Abychom vám ušetřili čas, vydali jsme se osobně do obce Sluštice, ve které se prodávaný pozemek nachází. Sluštice leží pouhé 3 km od východních hranic Prahy, mezi Úvaly a Říčany. Parcelu o celkové výměře 795 m2 nalezneme v západní části obce, blízko hranice se sousedními Třenicemi. Na pozemek jsou zavedeny veškeré inženýrské sítě, voda, odpad, elektřina i plyn. Jedná se o pozemek, který se nachází mimo povodňové pásmo. V územním plánu je parcela vedena jako plocha pro bydlení. Nahlédli jsme za vás i do regulativ obce, kde nás zajímalo především procento zastavěnosti pozemku. To činí 28%, což je 222 metrů zastavěné plochy. V obci najdeme market, restauraci, mateřskou školu, dětská hřiště, poštu, ale třeba i hřiště místního fotbalového týmu TSO Plus Sluštice. Do centra obce se z parcely pěšky dostaneme za zhruba 10 minut. Obcí projíždí dvě autobusové linky, končící na Černé mostě a Skalce. Autem se do sousedních Říčan dostaneme do 12 minut, do pražských Štěrbohol to pak trvá okolo 20 minut běžném provozu. Pokud vás nabízený pozemek zaujal a rádi byste se o něm dozvěděli ještě více, zavolejte mi a společně se domluvíme.